Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jsem Honza Dinsbír, pro ty z vás, kteří mě neznáte, a k dnešnímu povídání jsem si pozval kolegu Ondřeje Šrámka. Ondřej, prosím vás, představte se, asi všichni naši posluchači vás budou znát. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já se jmenuji Ondřej Šrámek, v cybersecurity se pohybuju více jak 10 let. Převážně je to v oblasti forenzní analýzy, incident response. Pracoval jsem pro státní správu, pro NÚKIB, ještě v době, kdy to NÚKIB nebyl, tak to bylo NBÚ. Pak jsem pracoval pro velkého cloudového poskytovatele Oracle NetSuite. Pracoval jsem i ve firmě, která poskytovala SOC as a Service, to bylo PVCčko české, a pro finanční sektor Deutsche Börse, a teď aktuálně pracuji v Honeywellu. Co tam řešíte v Honeywellu? Řešíme bezpečnost našich systémů, protože jako každá firma potřebujete si chránit vaše asety, že jo? A tím, že se tam dělá poměrně velký výzkum, tak chcete chránit to intelektuální vlastnictví. Tady v poznámkách mám, že se specializujete na oblast SOAR a myslím si, že většina, nebo ne zdaleka všichni naši posluchači ví, co to je. Mohl byste nám to přiblížit? Jo. SOAR zkrátka znamená, že to je automatizace a nějaká reakce, která se jako věnuje bezpečnosti. Nemusí to nutně být jako bezpečnostní nástroj, dá se to podle mě použít úplně na cokoliv jako jiného, na ty automatizace těch oblastí. Nicméně, když to zjednoduším, tak je to nějaká reakce na příchozí událost, která vám usnadní nebo zkrátí tu dobu, kterou byste to musel řešit. Když dám příklad, přijde vám e-mail, který ten systém vyhodnotí jako škodlivý, což většina těch nástrojů dneska umí. Jo, Microsoftí tooly vám tam prostě dají příznak, je to spam, je to phishing. Ve chvíli je to phishing, dokážete z toho automatizovaně extrahovat adresy, odkazy, přílohy. Z té přílohy dokážete vytáhnout ten QR kód. To zase může propadnout nějakou automatizací, zjistíte, tahle adresa je škodlivá, je tady vedená jako phishingová, tenhle QR kód odkazuje na nějakou webovku, ta je vedená jako phishingová, dokážete se podívat, kdo všechno na tu adresu klikl, jestli někdo klikl. Když někdo klikl, tak zjistíte, jo, on to fakt jako navštívil, víte, že se tam staly tyhle nějaké další kroky, neviděl tu webovku, nebyl na té stránce jenom, já nevím, 30 prostě milisekund, jenom si prostě uvědomil, že vlezl na špatnou stránku a zavřel to, ale byl tam nějakou delší dobu. Tak za nějakých podmínek můžete udělat nějakou reakci a v tomhle případě je jako adekvátní reakce třeba reset hesla. Nebo obecně můžete resetovat prostě, co potřebujete, můžete toho uživatele zakázat, můžete mu revokovat sessionu, můžete samozřejmě nahlašovat veškeré ty artefakty, které jste zjistil, můžete to poslat do nějakého sandboxu, jako představivosti se meze nekladou, takže je to takový pomocník analytika, bych řekl. Předpokládám, že to máte v Honeywellu nasazené. Jo, nejen v Honeywellu, i jako v předchozích firmách to používáme a měl by to podle mě používat každý, protože prostě nemáte 20 ruk. Umíte nebo jste schopen nějak přiblížit ty přínosy té automatizace? Určitě. No jednak jedna věc je, že těch věcí, které musíte řešit, je fakt jako velké množství. A když mluvím o velké množství, tak jsou to prostě těch dat, co zpracováváte, tak jsou to prostě terabajty dat. Jo, jenom to vám přijde do SIEMu. Z toho propadnou nějaké alerty, které byste měl řešit, pak to projde nějakou risk analýzou a začnou vám z toho padat incidenty a vy na ten incident potřebujete reagovat rychle. Jo, CrowdStrike na to má takové dobré pravidlo 1.10.60, že za minutu byste měl zjistit, že se teda něco stalo, máte 10 minut na to nějakým způsobem vyhodnotit a do 60 minut byste na to měl reagovat. A když těch věcí, které musíte řešit, máte hodně, jste přetížený, může vám něco utéct a ti útočníci jsou i jako docela rychlí a potřebujete reagovat včas. A tady tenhle nástroj vám může velmi usnadnit to, že se soustředíte na ty věci, které potřebují ten manuální zásah, to manuální vyhodnocení, a ty věci typu phishing se dají vyřešit
automatizovaně, poloautomatizovaně až automatizovaně a nemusíte s tím v uvozovkách ztrácet čas, nepotřebujete 5 analytiků, kteří celý den budou koukat do těch tiketů, dělat to ručně, protože by to mohl za ně dělat stroj a oni se můžou věnovat jako důležitější práci z toho pohledu. Můžete ze své zkušenosti nebo třeba z nějakého historického doslechu nebo něco popsat nějaký incident, který byl takhle řešen? Jako myslíte za pomoci automatizace? Těch automatizace? Jo, tak dnes a denně jsou to ty phishingy. To je asi takový jako nejvýznačnější a něco, co vám tu práci fakt jako usnadní, protože těch útoků jsou jako ne desítky, ale to jsou prostě stovky denně. Každému toho do schránky chodí jako šílené množství a s tím, jak se doba posouvají se nástroje, nějaké možnosti, narážím jakože na umělou inteligenci, ty jazykové modely, i útočníci nějakým způsobem se mění, jo, vylepšují tu jejich strategii, tak ta automatizace vám fakt jako ušetří čas, že se nemusíte jako v vozovkách zdržovat s tím, hele, tak URL adresa, dobře, tak to potřebuji to vytáhnout, teď to potřebuji dát do tohohle nástroje, počkám, co mi to teda vyhodí, už to tam máte připravené, takže na vás je jenom finální rozhodnutí. Přesně, buď finální rozhodnutí, anebo už se to jako děje samo, že vám jenom chodí notifikace, hele, tady tomuhle uživateli jsme resetli heslo, protože. Obecně se říká, že bezpečnost a zejména ta kybernetická je doporučeno již zavádět už na začátku procesu při zavádění systému a tak dále. Nicméně většina organizací již má zavedené systémy a tu automatizaci do toho musí implementovat dodatečně. Můžete přiblížit, jak je to složité nebo jednoduché, jaký úsilí to stojí a tak dále? Tak úsilí to je jako nemalé samozřejmě, protože potřebujete zmapovat ty procesy, které máte a musíte zmapovat to, co se dá udělat automatizovaně. Je to podobně, jako když mapujete procesy a potřebujete převést papír na digitál, tak potřebujete ten proces zmapovat a zjistit, dobře, tak tady tohle se dá automatizovaně udělat takhle, můžeme použít tenhle konektor do nějaké služby, nebo máme, já nevím, nějaký sandbox, máme něco, co nám to může usnadnit. Typicky jsou to nějaké věci, které děláte opakovaně, jo, a co stojí jako řekněme nějaký jako drahý čas, jo, když si vybavím třeba kybernetické cvičení, kde jsme úplně prapůvodně blokovali v podstatě ručně, kdy já jsem zdetekoval adresu, poslal jsem to chatem kolegovi, který to nahrál do firewallu a zablokoval to prostě na aktivních prvcích, tak to vás stojí čas a on musí přepnout kontext z toho, co teď aktuálně řeší, a když řeší nějaký útok, tak se blokuje později, anebo bohužel se nevěnuje tomu útoku, ale musí blokovat. Takže vznikají samozřejmě situace, kdy něco třeba projde, něco se udělá špatně, nebo prostě může vzniknout nějaká nekonzistence, což moc nechcete. Jo? Vy chcete ty věci, které se opakujou a které vám můžou usnadnit čas udělat automaticky, a teď nevím od kterého roku, no bude to někdy po roce 2020, podle mě tak nějak už jsme to jako směřovali k tomu, že už jenom prostě posíláte někam tu adresu, doménu, cokoliv a už se to blokuje automaticky, samostatně, hrozně to usnadní práci, nemusíte na nic myslet, víte, že to funguje a že se na to můžete spolehnout. Jste říkal, že implementace je úsilí nemalé. Zkuste definovat to nemalé. No, jako v každé té korporaci je to vždycky o tom, že se musíte domluvit s těma ostatníma složkama, protože security většinou někam patří. Záleží, jestli mají nějaké vlastní oddělení, které se stará o ty nástroje, pak je to snazší. Pokud se o to stará nějaká jako jiná součást IT, tak samozřejmě oni na to musí vyčlenit ty prostředky. Nějaká část toho úsilí bude to mapování. A když dám jako praktický příklad, tak když jsme předělávali phishingový playbook u jednoho z mých jako zaměstnavatelů, tak je to práce, začali jsme s tím nějak po novém roce a plus minus do půl roku jsme byli schopni to dostat do nějaké jako testovací formy, že jsme věděli, dobře, jde to jak má, dělá to, co potřebujeme a teď pojďme jako zkoušet na ostrých datech, jestli se to chová jak má a budeme jako ladit detaily, jestli to funguje jak by mělo.
A ty týmy jsou závislé, předpokládám, na velikosti organizace, které jo, se tím je to přesně, jak říkáte, je to organizace od organizace a někde se setkáte s tím, že máte nějakou jako menší část, která dělá ten sok, to může být pár lidí a zbytek mají, jako je to ta hybridní forma, že si to prostě kupujou jako službu, někde to celé může jakoby zajišťovat nějaký externí subjekt, anebo máte ten tým velký, kde máte jako v podstatě plnohodnotnou fungující tu bezpečnost řešenou v té firmě, ale samozřejmě je to jako asi náročnější. Rozumím. Na tu koordinaci. Existuje nějaká prahová hodnota, od které se to třeba směrem dolů nevyplatí zavádět, kde je lepší to dělat manuálně? To je těžká otázka, protože já bych se určitě jako vždycky díval na to, protože že obecně ty alerty budete řešit v nějakém nástroji a většina z těch nástrojů, aspoň co si vybavuju, tak vám dokáže měřit nějakou metriku ve smyslu přišel alert v čas ten a ten, někdo si ho vzal v jiný čas, takhle dlouho mu trvalo ho vyřešit a procházelo to různýma fázema, takže vy dokážete zjistit, jak dlouho trvá, než si někdo ten alert vezme, jak dlouho trvá, než ho vyřeší. Tím, že víte, máte nějaké kategorie těch tiketů, tak si dokážete změřit, hele, tady na phishingovém tiketu trávíme tolik a tolik času. A pak, když vidíte nějaké jako globální čísla za třeba půl roku, napříč těma různýma analytikama, protože každý to dělá trošku jinak, nebo mu to trvá jinou tak si uděláte nějaký průměr, medián a vidíte, jakou dobu s tím strávíte a můžete si říct, je pro mě ta doba, kterou se tomu věnují v pohodě, nebo ne. Pokud prostě na tom tiketu dělá 2 hodiny a je to ten phishing, za nějakých případů to může být jako legitimní, ale dá se to jako za mě vyřešit i rychlejc, takže pak se můžeme bavit o tom, buď budeme upravovat proces, anebo pojďme do procesu zahrnout nějakou automatizaci, aby jsme nemuseli pálit jako drahý čas analytika na řešení v úzovkách banální věci a může se věnovat jako řešení jiných věcí. Rozumím. Takže vlastně nezáleží na velikosti té organizace, spíš záleží na tom, jak mám zmapované procesy, kolik času si myslím, že potřebuji maximálně k tomu, abych incident vyřešil a tak dále. A na základě těchto kritérií se můžu poměrně kvalifikovaně rozhodovat, zda to zavádět vždycky nebo ne. Bych se jako rozhodoval podle nějakých dat, které odpovídají tomu stavu, protože takhle jako od boku vypálit a tohle budeme automatizovat, zase vám to musí jako vyplatit z pohledu toho času, který pak budete věnovat tomu vývoji. Takže když bych byl nějaký nadšený, že chci to zavádět, tak víceméně říkáte, než se rozhodneš, musíš si udělat nějakou inventarizaci, zjistit nějaký parametry, porovnat to s nákladama hodinovejma u vás a tady s těma věcma a na základě toho se rozhodovat, jestli to zavádět nebo ne. Spočítat si to, abyste věděli potom, kolik toho času vlastně ušetříte. A pak nejlépe se obrátit na nějakého odborníka, který nám s tím zaváděním pomůže. Je to tak. Dobře, vy jste tady zmínil slovo incident a incident response team. Pojďme to rozvíct zase, nevíme, kdo nás všechno poslouchá, tak aby jsme tady nepoužívali slova, která nejsou všem známá. Jo, tak on ten výklad toho, co je incident, co je alert, s tím se můžete jako potkat jako s různýma výkladama. Tak jak jsem se s tím já setkal, spousta firm to tak jako má, tak nejdřív se stane nějaká událost, to může být prostě jenom to, že se někdo zaloguje. Aby z toho byl alert, tak je to něco, co detekce v tom systému nějakém, může to být SIEM, může to být EDR, vyhodnotí jako podezřelou, jo, že řekne, hele, uživatel se zpravidla vyskytuje u počítače v časech XY a když se přihlásí úplně v jiném čase, tak mu to přijde podezřelé a prostě vyhodí alert. No a aby se z toho stal incident, tak tam musí být nějaký mechanismus, nebo tam je člověk, který řekne, tak dobře, tady tenhle alert, já jsem ho teda vyhodnotil, udělám triáž a zjistím, jo, opravdu to není jako false positive, děláme z toho incident, uděláme z toho case, je to prostě případ, kterým se teď budeme zabývat a pojďme to řešit. A ta incident response je v podstatě reakce na ten incident, jo, má to zase nějaké fáze,
kterýma procházíte a cílem je ten incident vyřešit tak, abyste minimalizoval ten dopad. Dá se tohle taky automatizovat? Dá. Spousta těch, respektive určitě se část těch kroků dá automatizovat, ale vždycky tam bude nějaký jako zásah toho člověka minimálně jako z pohledu kontroly. U nějakých těch alertů si dokážu představit, že to půjde úplně automatizovaně, ale část z nich bude určitě taková, že to by minimálně někdo bude muset jako vidět, aby to posoudil, jestli to je dobře nebo ne. Posoudí to, řekne ano, je to incident, musím ho řešit. Jaký je nejčastější postup při tom řešení? No nejčastější postup, já to řeknu jinak. Ideální postup by měl být takový, že už tam k tomu máte takovou tu omáčku kolem. To, co vám třeba teď v Defenderu nebo v Microsoftním světě vám může říct Copilot, on vám k tomu incidentu dá tu omáčku kolem, že se to týká tohodle a tohodle hosta, tohodle a tohodle uživatele a dávám k tomu ten počítač dělá tohle a tohle, uživatel má takové makové práva, abyste měli ten kontext, jak moc rizikový je to asset, řekněme. Vy se podíváte, co se děje vlastně a chcete zjistit, jak moc je to vážné, protože máte na těch posouzeních 10 minut a potom máte tu hodinu, abyste s tím něco mohli dělat, protože pokud by to byl nějaký škodlivý kód, který se někde spustil a něco to stahuje, tak je riziko toho, že tam je hands-on keyboard, prostě někdo na druhé straně může sedět za klávesnicí a bušit tam příkazy, aby se staly věci, které se mu budou hodit, samozřejmě obcházel nějaké jako, ochrany, tak chcete co nejdřív zjistit, co se teda děje, abyste mohli dělat nějaká ta opatření typu izoluju ten počítač, zakazuju nějaké hesla, ruším přístupy a tak, abyste zjistil teda, kde teda jsme. A ve chvíli, kdy tohle mám nějakým způsobem vyřešené, mám to zaizolované, vím teda, co se jako stalo, tak zjišťuju, co se stalo předtím, abych našel root cause, čili jako příčinu toho, rozumím. Co se povedlo. Říkal jste, jak klíčový je asset. Tak jinak český aktivum, tak, aby jsme si rozuměli. Takže z toho jasně plyne, že musím mít zmapovaná aktiva, musím tohleto všechno vědět, asi bych chtěl mít taky analýzu rizika, tyhle ty věci, než se do té automatizace pustím. Je to tak? Je to přesně tak. A možná se k tomu dostaneme, možná ne. Nikde to jako není zmapované úplně dokonale. Jo? To pamatuju si moje diskuze s Martinem Konečným, Adamem Kučínským, že vždycky udělejte si analýzu rizik, zmapujte si to, nikdy to nebude dokonalé, ale je lepší mít něco než nic, protože musíte vědět, kde co máte, co to jsou za ty počítače, protože není nic horšího, než když hledáte prostě počítač, který jako prokazatelně někde jako zapojený je, ale není v žádné databázi, jako v žádné. A jedině vám to vyhazuje, já nevím, nějaké spojení jako na nějakém jako aktivním prvku, že víte, že je zapojený do sítě, ale nikdo ho nezná. Mm-hmm. To je jako nejhorší. Myslíte, že v tomhle pomůže ta přeorientace nového zákona o kybernetické bezpečnosti na služby z těch jednotlivých aktiv? Já věřím, že jo, protože jako reálně, když se všechny ty věci jako řeší v praxi, tak to většinou, pokud děláte jakékoliv procesy, jo, business continuity, disaster recovery, tak je to většinou jako zaměřené na tu službu, protože to, co je jako klíčová věc pro biznis, je vždycky služba. Potřebujete, aby ta služba fungovala, já nevím, 24/7 a tady jsou prostě kroky, které budeme dělat, když fungovat nebude. Takže já věřím, že jo, protože tím, že to zmapujete, tak si aspoň minimálně jako z několika případů si pamatuju, že jim to pomůže jako objevit i věci, které jim do předchozího stavu jako vůbec nedocházely, že tam je nějaká provázanost na něco úplně jiného. Doufám, že vás teďka nezáčenu do úzkých, ale většinou moje zkušenost, že konkrétní příklady pomáhají k tomu porozumění. Měl byste takový nějaký příklad? Určitě. My jsme tehdy dělali něco pro klienta z bankovního sektoru a tam přesně to mapování toho procesu, jak by to řešili jako ve stavu, kdy nemají to BCP a DR,
bylo takové, že vlastně ty světy byly jako úplně oddělené, jo? Tam šlo o nějaký bankovní systém, mám takový pocit. A ty týmy v podstatě tam jako nebyla žádná jako provazba, oni jako tušili, že za to zodpovídá tamten, ale potom ve chvíli, kdyby se něco stalo, tak jako oni věděli teda, že si mají dát vědět, ale nebyly tam takové ty drobné nuance typu, ale my to nemůžeme postavit dřív než ty, protože to na sobě závisí. A přesně tady tyhle věci potom jako zmapujete a zjistíte, že to je jako daleko komplexnější a to, že máte sice jako jednoho garanta tady a druhého garanta tady, tak oni potřebují ty věci vědět jako současně, protože to budou stavět jako stejně. A ne vždycky se to dá, nebo ne každý má v úvozovkách neomezeně prostředků, aby si držel kopii svého současného prostředí někde jinde a prostě to jako jenom zapne. Jo, to je jako hezké, ale v praxi jako se s neomezeným budgetem prostě nepotkáte. To je jednoznačný, ale zase moje zkušenost je, že hrozně pomáhá trénink, cvičení a tak dále. To jo. Což myslím, že i tady v rámci toho zavádění by mělo být i součástí, je to tak? Pokud já vím, tak ano, ale já se úplně teď jako, já sleduju spíš to, co se teď děje jako ve sněmovně okolo toho zákona, než že bych jako měl jasně nastudované. Ale když dám tu automatizaci, tak jo. I v rámci zavádění té automatizace si myslím, je dobrý si dělat tomu nějaká určitě tréninky, souhry, protože jak jsme si řekli, když něco se stane, tak tam nejde o minuty, ale o vteřiny. Jo, přesně tak. Jako je potřeba, to se, jako musí se to fakt vyzkoušet na úplně jako všechny možné případy, protože a hlavně musíte mít někam navedený chybový výstup, abyste věděl, že vám to někde jako selhává, protože není nic horšího, než když prostě po půl roce zjistíte, a nám tady prostě něco nefunguje, ale my o tom jako nevíme. Řekl jste hezký slovo, všechny možný případy. No. Jak je dáme dohromady? Všechny. No, tak máte nějaký vzorek, který vám chodí doteď a většina těch automatizací jako funguje, takže si můžete natáhnout staré data a automatizovaně to přesto pustíte celé. Jako samozřejmě může se stát, že vám přijde prostě něco nového, na co jsme nemysleli, ale od toho jsou tam ti, jak jste zmínil, odborníci, kteří tomu rozumí a řeknou vám, hele, ještě vám chybí tady tahle větev, protože nemáte prostě něco pokryté. Rozumím, tak minimálně to otestovat na veškeré historicky známé incidenty. Tak. Rozumím. To je dobrý nápad. Jaké jsou další chyby, které se ještě stávají při zavádění těchto procesů? Jako kromě toho, že to třeba všechno neotestuju, nebo že to vůbec netestuju, že netrénuju souhru týmu a tak dále. Jsou ještě nějaké další? Asi mě nenapadá nic teď dalšího jako z hlavy takhle, co by jako bránilo. Jako samozřejmě můžete narazit na nějakou jako nevoli, jo, že to někdo prostě nahoře bude chtít zarazit, že to je prostě moc drahé, ale s tím se setkáte jako všude i v jiných případech, než jenom z automatizací. To jsme se shodli, že pak, když vrcholný management nepodporuje zavádění bezpečnostních prvků, tak se zavádějí hrozně těžko a nikdy to teda není správně zavedené. Myslím, že všichni, co v této branži děláme, jak víme, že to je alfa, omega, podpora toho vedení. Přesně. Já už vás teďka nebudu trápit na tyhle ty věci kolem incidentů, ale spíš se tam. Vy jste taky lektor v Czechitas. Povězte nám něco o této funkci. Jo, tak Czechitas je organizace, která otevírá svět IT ženám, když to jako zjednoduším. Já jsem se zapojil od roku 2018, tak nějak tehdy, kdy vlastně vznikl nějaký první kurz kybernetické bezpečnosti. Ten byl takový jako obecný, v podstatě takový základ bezpečnosti pro každého uživatele. Jo? Aby věděl, jak se bezpečně na tom internetu pohybovat, jaké nástrahy tam na něho čekají. No a už od té doby to nějakým způsobem jako směřovalo k něčemu, co je jako digitální akademie. Představte si to jako semestrální kurz na nějaké téma. Existuje digitální akademie data, testování a jedna z těch akademií právě teď od loňska je kybernetická bezpečnost, kdy cílem té akademie je vlastně vytvořit absolventku, která bude mít jako juniorní znalosti, v podstatě SOC analytičky na úrovni L1. Ty školení se liší mezi sebou, jestli jsou tady pro
ženské pohlaví nebo mužské, nebo jenom se to těma posluchačema liší? Liší se to ani posluchačema, ne, většina, jako kurzy jsou samozřejmě otevřené, jo, ale většina účastnic jsou ženy. Já si pamatuju možná 2 kluky za tu dobu na všech možných jako kurzech. No, jako primárně se tam hlásí jako ženy, samozřejmě. A ta náplň je jakoby daná tím, co vytvoří ten lektorský tým, jo, takže a u té akademie je to, jsou to kolegové, kolegyně, kteří jsou z praxe, takže my jdeme prostě po těch věcech, s kterými se setkáváme, že to není úplně, jako byste si vzal prostě knihu přesně a teď to na vás jako pustím a tohle se nabiflujte. Jasně. Jsou tam taky nějaký testy? Jsou tam testy, ale není to jako ve škole, bych řekl. Nevím, takže žádné osvědčení na konci není, nebo je? Osvědčení nějaké je, osvědčení samozřejmě je, ale jakože jo, není to prostě, jak když dostanete diplom z vysoké školy, jo, je tam prostě, je to jako vydané Čekytas. A co mám, protože já lektoruju primárně na té akademii testování, kybernetickou bezpečnost u té kybernetické, spíš tak jako, řekněme, pomáhám s nějakýma konkrétníma tématama, tak ta akademie má vždycky nějaké partnery, kteří tam dělají mentory, lektory a pomáhají těm účastnicím, tak oni jako dobře ví, jaký je profil té absolventky a už v průběhu té akademie si velká část těch firem ty absolventky rozebere. Jo, a stejně dost podobně to bylo i na té kybernetické bezpečnosti. To je hrozně zajímavý, protože jednak já osobně i Gordic se angažujeme v soutěži v kybernetické bezpečnosti a tam ty děvčata tvoří maximálně 1/3. A jak se postupuje do toho finále, tak ten podíl toho ženského prvku ještě klesá, takže možná se budeme muset pobavit s váma, jak zvýšit účast dívek a tady v této oblasti. A jak ona kybernetická soutěž, že si to vybavuju, tak jsou středoškoláci. Už ne, jako začínali jsme jako středoškoláci, ale teďka, protože to musí pasovat na pravidla ENISY, když chceme evropské soutěži, tak jsou tam i vysokoškoláci. Jo. Nicméně ten podíl mně přijde neustále hodně nevyvážený. No já jsem jako narážel na to, že jakoby ta cílovka, se kterou se já potkávám v těch kurzech, tak samozřejmě ano, ty kurzy v Čekytas jsou otevřené jakoby v uvozovkách neomezeně, ale u těch jako digitálních akademií to zpravidla jsou dívky, ženy, které jako chtějí buď udělat nějakou kariérní změnu, nebo jsou třeba na mateřské, chcou se jakoby vzdělávat v něčem jiném a chcou potom začít pracovat v něčem jiném. A tam se to možná jako myslíte věkově, že se to nepřekrývá úplně, rozumím. Ale samozřejmě můžu se mýlit. Nicméně offline se vás zeptám, jestli bychom nemohli spolupracovat. Dobře. Pak jsem si ještě tady o vás přečetl, že jste aktivní záloha, snad poručík. Ano, je to tak. A že pracujete ve skupině kybernetického boje. Už jste měli nějaké cvičení? Ano, cvičení jsme měli. Jaké myslíte cvičení? Myslím v rámci kybernetického boje. Jo, to jsme a v rámci armády. Jo, teď nemyslím jako NÚKIB nebo něco takového. Měli jsme cvičení naposledy, já jsem byl na cvičení v únoru. Můžete to nějak přiblížit? Jo, vím, že tam jako asi ne všecko můžete říct, jasně, ale... je to by dost podobné tomu, co je, nebo jak by se dal třeba popsat Lockshield, jo, tak je to technické cvičení, je to nějaký uzavřený virtuální prostor, kde máte nějaké nástroje, s kterými pracujete, je tam scénář, podle kterého postupuje ten cvičící tým a oni vám postupně posílají ty simulované incidenty, události a vy musíte ty věci najít, identifikovat. Je to v podstatě jakoby simulace toho reálného světa. A zaměřená samozřejmě na vojenské věci. Rozumím. Je tam nějaký přesah do těch ostatních vojenských věcí mimo tu kybernetickou bezpečnost? Třeba musíte se zakopávat? Takhle. V tomhle konkrétním ne,
ale ten přesah do těch vojenských věcí můžete třeba vidět, to měli kolegové z 91. skupiny, teď bylo cvičení Powerful World, proběhlo to i médii a tam ten přesah jako je vidět z toho světa jako virtuálního do těch demonstrantů na tom cvičení, kteří se tam snaží se dostat do toho kempu nebo tam obsazují nějakou budovu. Tak tam ta provázanost je a podle mě je jenom otázka času, kdy se i ta kybernetika do toho reálního. No, to taky, ale jakoby kdy ty cvičení i pro ty, co se věnují té kybernetické části, tak budou jakoby víc takovéhle. Ono už se to samozřejmě i děje, i když se cvičí nebo když jednotka nějaká vyjíždí do mise, tak oni musí projít nějakým jak se tomu říká, je to nějaká kvalifikace, musí vás prostě schválit. A součástí těch scénářů jsou i ty jakoby hrozby z internetu, když to jako řeknu, ten svět jako cyber. Jo, protože to je prostě další doména, ve které se válčí, takže je potřeba cvičit i ty scénáře a i ty se tam objevujou. Takže kolegové tam výjíždí anebo připravujou pro ty jednotky, které pojedou do mise, ty scénáře, aby oni si to vyzkoušeli, protože to je něco, s čím se můžou potkat. Rozumím. Jiná otázka. Jak se pozná kvalitní threat hunter? Těžká otázka. Jak byste ho poznal? No, asi podle toho výstupu, který vám dá, protože by to mělo mít nějakou štábní kulturu, mělo by to, co ten člověk vám na základě vašeho dotazu nebo toho, co po něm chcete, tak to bude mít nějakou strukturu, bude to dávat smysl, bude to opakovat ten úkon, co ten člověk udělal, bude z toho třeba postavit detekce. Jo, pokud se bavíme o tom, že hledáte nějakou hrozbu, tak většinou je to nějaký iniciální proces, ale ten zpravidla my jsme to vždycky dělali tak, že se to potom dá použít jako detekce, aby se to dalo opakovat, že to není prostě, nevymyslel jste si to tady teď v tuhle chvíli a je to něco, co můžete použít jenom teď. Chcete to opakovat, protože ta hrozba by se mohla zase vyskytnout někdy v čase, chcete jí mít jakoby v vozovkách pohlídanou. Takže když si chci najít kvalitní tým nebo kvalitního spolupracovníka, tak si vás dobře chápu, doporučujete vzít nějaký incident, který se mi v historii udál, zeptat se ho na návrh řešení nebo něco takového a na základě toho si udělat obrázek, ano, má to smysl s tím zkoušet, nebo v podstatě tak, jinam, jo? A nebo se ho zeptat otevřenou otázkou, co by dělal a teď mu dáte nějakou jako aktuální zprávu. Jo, teď jsou takové, jakože včera před včerejškem Microsoft vydal varování před Midnight Blizzard skupinou o tom, jak používají upravený soubor RDP pro jako vzdálený přístup. A to je takový jako dobrá zpráva pro to, kde by člověk mohl takového zájemce o případnou jako pozici toho threat huntera vyzkoušet, co by měl dělat, jak by to měl, jaké jsou jako jeho návrhy, postupy. A předpokládám, že doporučíte skoro každé instituci, aby si takovouto roli řídila nebo ji používala. Za mě je to určitě něco, co se hodí mít. Samozřejmě pokud jako máte nazbyt lidí, tak je dobré tuhle roli nějakým způsobem obsadit nebo mít minimálně někoho v týmu, kdo tohle umí dělat. Občas se setkáte s tím, že ty role jsou sdílené, že ten člověk si věnuje jak tomu, tak klidně ještě něčemu jinému. Ale je to dobré, protože ne vždycky máte možnost a prostředky mít jako všechny informace v systému. Chcete prostě udělat, hele, teď se potřebujeme prostě soustředit na tohle, protože tady je nějaká zpráva, která se může týkat tohodle a je dobré mít prostě někoho, kdo v uvozovkách nemá svázané ruce tím procesem, nevěnuje se jenom řešení incidentů, ale prostě teď má půl dne na to, aby prozkoumal, jak jsme teda na tom. Rozdíl mezi White Hatem a Threat Hunterem? No dívejte, White Hat primárně bude vždycky dělat nějakou formu toho penetračního testování. Když to ten Threat Hunter bude procházet jenom data, informace, které jsou a zjistí, dobře, máme tady nějaké artefakty o tom, že tady někdo byl, nebo to minimálně zkoušel a může se z toho udělat
buď incident, v případě, že tam někdo byl, spouští se jako standardně vyšetřování, a nebo jsou tam nějaké artefakty a může to jít do týmu, který dělá nějaký engineering těch detekcí a můžeme se bavit o tom, hele, příště to chceme vědět, že se nějaká skupina sem snaží vloupat, když to ten Whitehead vám může dát jenom zprávu o tom, jaký jsou zranitelnosti nebo něco takového. Přesně tak. Rozumím. Doufám, že jsme to vysvětlili dostatečně jasně. A na závěr si dovolím takové 3 otázky, které klademe všem, s kým se tady bavíme. Takže začnu tím, čeho se nejvíce bojíte v kybernetické bezpečnosti? To je těžká otázka. Kdyby byl lehký, tak vám nedávám. Protože asi toho, co ještě jako nevíme, nebo to, co jsme ještě neobjevili. Jo? Jako vždycky, jakmile se nějaká hrozba stane známou, tak se na to detekce vytvoří rychle, komunita to nasdílí, ale jakmile přijde něco, prostě nějaký nový neznámý útok, nejhorší, nejzákeřnější za mě jako nějaký supply chain attack, protože to prostě nemusíte nutně čekat a pokud na to nejste připraven, nemáte nějaký pružný proces, tak ten supply chain co attack ten dodavatel dělá, jako, a na čem to dělá, velmi těžko se zjišťuje. Beru. Tak. Nějaký zajímavý zážitek, o který byste se chtěl podělit z této zajímavý oblasti? Zážitek. No, napadá mě taky v souvislosti s tím supply chainem, kdy jsme... Podle mě to byl večer před 4. červencem, takže ve státech samozřejmě už půlka lidí jako nepracuje. A nám přistál alert, který jako se tvářil tak nějak jako divně. A my jsme samozřejmě se skontaktovali s vlastníkem těch jakoby toho assetu té skupiny a tak mu říkáme, hele, co to je? To vypadá, že prostě něco updateujete, jako je to legitimní, není to legitimní, protože potřebujete znát kontext, těch systémů je jako milion v různých těch firmách. A on říkal, jo, to mi tady ty updaty probíhají jako normálně. Tak říkám, dobře, tak říkáte, že to je legitimní, tak jo, bude to tady probíhat ve velkém, tak dobře, uděláme prostě pravidlo, aby nám to tady nevyskakovalo do nekonečna. Tak jsem udělal jako hezké pravidlo na whitelisting, poslal jsem to prostě na všechny ty stroje, ono se to rozdistribuovalo a jako samozřejmě jsme prověřili, jo, co to je za soubor, že to teda nikde jako ve Virustotalu nevyskakuje na nějakou jako hlubší analýzu po té, co nás přesvědčil, že je to v pohodě, to jsme jako zavrhli. No a všichni jsme šli samozřejmě domů a nějak, já nevím, kolik mohlo být, bylo toho 4. července už a někdy nad ránem, já jsem nějak nespal, tak jsem jenom prostě projížděl Twitter a teď tam začalo trendovat nějaké jako odkaz na Reddit a tam bylo zneužití Kaseya VSA jako skupinou ransomwareovou a já jsem to jenom rozklikl a teď vidím ten příkaz, co tam bylo jako pejstnutý. Tak mě polil studený pot, otočil jsem se k manželce, dal jsem jí pusu, omluvil jsem se, že musím vstávat, zapl jsem počítač, všechny ty počítače, protože ten časový posun byl ještě jako relativně příznivý, tak jsem ještě část z nich chytl online, tak jsem je poslal do karantény automaticky. Stáhl jsem teda všechny ty vzorky, jako co šlo, ať to mám potom na analýzu na ráno. Zrušil jsem samozřejmě všechny ty whitelistingy. Sepsal jsem o to nějakou jako zprávu, napsal jsem jim to do té země, ať se tomu můžou věnovat, i když mi bylo jasné, že prostě sobota, oni tam jako moc pracovat úplně nebudou. No a pokoušel jsem se udělat eskalaci. Takže volat jakoby nadřízeným prvkům, no co myslíte ve 3 ráno, nikdo vám to nevezme, že? I když samozřejmě všichni vám budou tvrdit 24/7 jsme dostupní, volejte kdykoliv. No a pak jsem se teda probral tím alertem a naštěstí to zastavil antivir, kterému se nelíbilo oprávněně, že myslím si, že to byl CertUtil, tak tvořil soubor, který měl příponu exe. Jo, nevypadl z toho certifikát, ale vypadla z toho binárka. Jasně. A to se antiviru nelíbilo a zařízl to. Kdyby to nezařízl, tak je to nevím, nějaká 100 počítačů, která byla napadena ransomwarem a stalo by se to takhle, protože oni tam poslali one-liner a bylo hotovo. A byla to vlastně Kaseya
A ve chvíli, než se to jakoby dostalo do novin nebo někam, tak my jsme byli vlastně první, kteří jsme to viděli, jenom jsme si to neuvědomili. A takže konec dobrý, všechno dobré. Konec dobrý, všechno dobré, samozřejmě spousta jako lessons learned. Jasně. A co manželka má pro to pochopení, pro tyhle noční seance? Manželka naštěstí spala a když jich není jako velké množství, tak jo. Takže není. Tak to je dobrá zpráva. A nakonec máte nějaké doporučení našim politikům, NÚKIBu, co by se mělo dělat lépe v této oblasti? Já bych měl asi doporučení, které se bude vztahovat jako k té nové novele, která by samozřejmě měla projít jakoby tak, jak ji NÚKIB navrhl, protože pokud se to jako vykostí ve sněmovně, tak budeme mít jako velký problém s tím supply chain attackem. A jako dokud si to člověk jakoby nezažije na vlastní kůži, jaké to je, když někdo zneužije ten dodavatelský řetězec, ať už je to ta Kaseya, anebo je to v podstatě jakýkoliv program, který když používáte a dojde k nějaké chybě, nebo se tam rozdistribuje prostě nějaká jako v úvozovkách špatná aktualizace, jak se to, nedej bože, teď povedlo tomu CrowdStrikeu, tak jste závislí na té třetí straně a prostě pokud nemáte možnost se toho zbavit, nebo to nějakým způsobem eliminovat, zakázat, tak máte velký problém. A pokud se jedná o kritickou infrastrukturu, tak je to obrovský problém. Takže já myslím, že tento apel na naše politiky, na náš parlament by mohl být hezkým zakončením našeho rozhovoru. Takže vám děkuji. Děkuji našim posluchačům a divákům. Určitě navštivte naše stránky Gordické nebo Cybersecu. Záznam bude k dispozici a těším se s vámi, s diváky, možná i s vámi na shledanou při některém dalším pokračování našich pořadů. Děkuju moc. Taky díky. Mějte se.